mohu říct, jako jedny z prvních zážitků, to byly takové ty zážitky, no dětské takové ty hry, takový kopaná, takové ty věci, ale už takové potom i vážnější věci, že jsem se už jako skutečně brzo dostal do styku i s takovým veřejným politickým děním. Jako židovská rodina, tak rodiče mě zapsali do židovské školy, která byla v Teplicích. To byla obecná škola, která měla 4 třídy. No a já jsem tam všechny ty 4 třídy tam vychodil a pamatuju v roce 1933 v lednu, to mi zůstal jako takový ten základní zážitek jako v paměti, jak ta naše učitelka nás tenkrát, bylo to koncem ledna nebo začátkem února, nás upozornila a říká, tak děti, v Německu se dostal k moci Adolf Hitler a to znamená, že nás čekají velmi těžké časy. Bohužel se to všechno splnilo potom taky. Tak to bych řekl. A potom to skutečně začalo. Já jsem pravidelně chodil s otcem v pátek večer. Tam v Teplicích byla velká synagoga a různé ty modlitebny. Já jsem s ním chodil do jedné z těch modliteben. No a začali se tam objevovat vždycky v pátek večer emigranti, židovští emigranti, kteří utekli z Německa, kteří neměli kde pobýt. A takže aspoň na ten pátek večer a na ten šabat, že si ty židovské rodiny místní, že si je takhle rozebrali, aby aspoň na to, přes ten, tu sobotu bylo o ty lidi postaráno. V září roku 1938, tak to napětí jako vyvrcholilo, bylo to těsně před Mnichovem, a měl, já myslím, že to bylo asi 14. září, ale to se, nevím, jestli přesně to byl ten den, mám v paměti zafixováno, že to bylo 14. září, tak měl mít projev Hitler v Norimberku právě k té otázce sudetských Němců. A já pamatuju, že jsme odcházeli ze školy a taková skupina několika kluků a děvčat a domluvili jsme se o tom, že odpoledne půjdeme do kina. No a přišel jsem domů, u nás kina už nic nebylo, protože mi řekli, hned pojedeme do Prahy, protože nevíme, co vlastně bude, jestli pak bude ještě vůbec možný se dostat z těch Sudet pryč. Tak od té doby jsem si s mnohými z těch, kteří jsme se takto jako rozešli ten den, když jsme cházeli, už vůbec nikdy nesetkal. A já jsem mohl říct často jako určitým způsobem záviděl třeba manželce, že po válce, když potom, když tak se setkávali vždycky na různých výročích, maturity a podobně. My jsme neměli s kým se vlastně sejít, protože ty Němci, no tak ty byli pryč, těch židovských většina jich zahynula a z těch ostatních tak jsme prostě ztratili jakýkoliv spojení. No a tak jsme se dostali do Prahy, po Mnichovu, v té takzvané druhé republice, začali potom mnoho těch lidí, kteří utekli z toho pohraničí zase vypovídat zpátky do toho pohraničí. Tak tomu si samozřejmě rodiče chtěli za každou cenu vyhnout, tak se rozhodli, že prostě utečou co nejdál jenom bude možný. A tak jsme se na podzim, někdy asi v listopadu, jsme se všichni odstěhovali, no odstěhovali to ne nějakým stěhovacím tím vozem, ale prostě jsme odjeli na Podkarpatskou Rus, na nejvýchodnější část tehdejšího Československa, do Chustu, a tam jsme nějakou dobu žili. No za podmínek samozřejmě nezávidění hodných, ale alespoň, že jsme se cítili nějak ne tak bezprostředně ohrožení. A předtím podal si tatínek žádost na takzvaným tenkrát palestinský úřad tady v Praze, si podal žádost o povolení na přistěhovalectví do tehdejší Palestiny. Jo, to byl Palestina.
No a protože rodiče jako podporovali už od 20. let, určitým způsobem ne nějak zvláště aktivně, ale přece nějak podporovali sionistické hnutí. A to bylo známo, tenká vedoucího toho palestinského úřadu, to byl ten Jakob Edelstein, který potom byl taky v Terezíně předsedou té rady starších a pak byl popraven Němci, tak se potom nějak na začátku roku už 39 jsme dostali zprávu, že jsme dostali to povolení, abychom se tam přistěhovali. A vrátili jsme se do Prahy. No a bylo vidět, jak rodiče činili moudře, že odtud odjeli. Protože skutečně nás hledali a měli jsme být odstěhováni zpátky do toho, do těch Sudet, do těch Teplic. Potom měli rodiče potíže s tím, když chtěli dostat pas na vystěhování, že byli hlášeni jako nezvěstní. A proto nechtěli otci vydat pas, protože chtěli najít mami napřed prokázat, že je vůbec on. A takový ty komplikace, které byly, no tak to se podařilo tenkrát ještě překonat. No a měli jsme se vystěhovat a měli jsme odjet z Prahy večer 14. března 1939.